Příjemný podvečer. Děkuji, že jste přišli v celkem hojném počtu, i když je to registrovaný vlastně formulář nebo že registrovaný trénink, že musíte být přihlášeni oficiálně přes stránky SIPA a NPI. Takže dnešní téma, vlastně jakoby volné pokračování, kdybych to řekl, to předchozího tématu, který jsem měl na tom předchozím webináři. A zde se teda dneska zaměříme už konkrétně na ty mapové vizualizace ve výuce. Vy, co mě znáte, tak víte, že se zaměřují právě na Power BI, takže všechny ty ukázky vlastně budou z této technologie Power BI, která je dostupná tedy zdarma, tedy desktop pro všechny, úplně bez jakékoliv licence. Pokud chcete prezentovat online nějaké výsledky, tak je třeba mít Microsoft Office 365, ten balíček, který je zdarma pro školy. Takže tam by problém být neměl, protože je dostupný zdarma. Nastavit Office 365 je otázka do půl hodiny, jak já říkám, i se svačinou. Takže pojďme dále. Já tady mám ukázku takových základních vlastně tvarů, které můžete v Power BI vidět, jakým způsobem vlastně to lze využít. Dal jsem tam ty české i anglické názvy, takže tady máme, já budu použít ten český název kartogram, mapu, mapový tvar a ArcGIS mapu. Takže jenom abyste viděli, co můžete. Ten kartogram, nebo flat mapa tedy, tak tady mám udělané nějaké body. Viděl jsem, že už tu prezentaci dokonce máte nahranou tady v systému, takže když si ji stáhnete, to máte jako PDF, tak tam ty podrobnosti máte, takže nemusíte si to rozhodně kreslit. Ale co je hezké tady, že už v této mapě můžete použít takzvané podmíněné formátování. To ukazuje tady ta prostřední část té mapy, kde vlastně to bylo, dejme tomu třeba nějaký počet obyvatel a kde je menší počet, větší a samozřejmě Plzeň největší. A nebo možnost každý okres v tomto případě vybarvit jinou barvou. Jo, takže i tyto mapy už umí velice jednoduše podmíněné formátování. Taky se to na to koukneme. Další typ mapy je mapa, se jmenuje. A máme tady tedy možnost, omlouvám se, takzvanou, ono to není možná vidět úplně, ale je tady takzvaná ta heat mapa. No, jsou tady takové malé oblasti červené, takže taková ta teplotní, dejme tomu, mapa. A pak tady máme klasickou tu mapu s tím kolečkem, může to být například i koláč, pokud třeba v tom daném konkrétním místě by se konaly dvě, tři akce, tak nějaký výřez může znamenat jednotlivou akci, dejme tomu. Dobré to je, tady ta mapa, například když děláte sběr GPS souřadnic, takže pokud používáte trackování nějaké trasy, tak je možné využít i tento typ mapy. Také si ukážeme samozřejmě využití této mapy. Pak je tady volba ArcGIS mapy. Ta je celkem, vidíte, taky zase rozmanitá, jdou tam dělat podobné věci z hlediska podmíněného formátování anebo probarvení, jako u té fillet mapy, u toho kartogramu, ale jenom upozorním, a to je nevýhoda, kvůli které já ji nepoužívám, když se vypublikuje do toho online prostředí, to znamená úplně jakoby na web, což teda ve školství já hodně využívám otevřená data, specializuji se na ty open data a jejich využití, což byl ten předchozí seminář, tak právě tato mapa nelze publikovat online ven. Takže vy v Power BI si v tom desktopu můžete udělat, vytvořit, můžete ten soubor někomu poslat, on uvidí tu mapu a nejde vypublikovat ven. Jo, pak byste si myslím, že tam museli koupit nějaké předplatné. Takže bohužel tuto mapu já moc nevyužívám. No a poslední věc je mapový tvar.
neboli mapa, kterou vy si tam můžete dokonce sami nahrát. A toto je mapa, kterou já jsem vlastně vytvořil v TopoJSONu České republiky po jednotlivých okresech, krajích a dokonce tam mám až na úrovni jednotlivé obce. Takže pokud byste chtěli, tak vám pak dám k dispozici odkaz, je to na GitHubu, odkud si můžete stáhnout mapu České republiky až na úroveň jedné konkrétní dané obce. Nemá to teda o části obce, třeba Praha 11, 10 a tak dále, ale obce jako takové. A jsou samozřejmě navázané a provázané s číselníkem obcí Českého statistického úřadu. Jo, takže ideální stav, když chcete právě analyzovat otevřená data, která jsou vázané na jednotlivé obce, okresy nebo kraje. Takže to vám také ukážu. Když to takhle jednoduše prokliknu, aby jsme věděli nějakou motivaci, toto byla mapa, tady vidíte zrovna využití mapy a těch jednotlivých koleček, které jsme stahovali z Českého telekomunikačního úřadu, kde například jsme zobrazovali typy operátorů, kteří v nějakém určitém období, tady vidíte, působili v Plzeňském kraji nebo působí a zároveň jednotlivé ty barvy, to znamená i ten operátor, kdy proběhly nějaká měření, máte tady nějaké průměrné rychlosti, mediány a průměrné rychlosti a hlavně tady třeba se dá zjistit, kolik takové ty věčné souboje, kolik Androidu versus iOS, Apple, a tady prostě jsou to tvrdá čísla, tvrdá data, kolik čeho je. A pak jsme dole zjistili třeba i nejrychlejší místo nastavování, bylo to v Plzni, takzvaně u práce se tady říká, jo, takže tam jsme třeba zjistili dané konkrétní místo, že tam někdo stavoval na mobilu 170 megabitů. Jo, 180 megabitů za vteřinu přibližně, jo, což nemáte ani že, na pevné síti na lince. Jo, tak i třeba takovýmhle způsobem to lze využít. Co tady máme další? Já si kouknu. Jo, je to další. To je třeba ukázka dobet jiného způsobu měření a ukázek. Tady už je, to je spíše už další. Na další webinář. To jsou dokonce vlastní, úplně vlastní plány a mapy místností, dejme tomu čehokoliv, co jste schopni nakreslit. Takže to je ukázka tady té technologie a samozřejmě dneska IoT, takže propojené tyto mapy s IoT měřením CO2, vlhkosti a teploty v jednotlivých učebnách ve škole. Jo, všechno dělané v Power BI, tady nahoře naznačen nějaká možnost, jakým způsobem ty měření děláme. No a jdeme na tu úroveň jednotlivé obce, takže máme mapu všech obcí České republiky, kde mám zafiltrovaný okres Klatovy. Když najedu na obec konkrétní, tak tady vidím detaily o obci, počet sňatků, rozvodů, přírůstků, tady průměrný počet obyvatel v jednotlivých věkových kategoriích, průměrný věk a tady dokonce mám obce podle vzdělání, kolik mají vysokoškoláků, středoškoláků, lidí bez vzdělání a podobně. Takže to je tamto zobrazení a tady vidíte vlastně tu detailní tu mapu obcí, kde vidíte tedy konkrétně podíl nezaměstnaných osob větší než 10%, myslím, že to bylo. A těch obcí bylo 102, ještě počátkem, to bylo data loňskému tedy roku. Jo, takže v té období, když tady většinou byly 2-3% nezaměstnanosti nebo 3-4, tak byly prostě tyto obce v České republice, kde bylo větší nezaměstnanost než 10%. Takže to by bylo z hlediska nějaké teorie, takový úvod do té problematiky a věřím teda, že jste si mezi tím nainstalovali, kdo neměl, takže má nainstalováno a můžeme tedy začít s tím praktickým cvičením. Jestli zkusíme, abyste viděli i dokonce analýzu už i živých dat, takže si zkusíme analýzu živých dat, nebo respektive online dat, ne úplně živých, ale online dat, a využijeme Wikipedii, takže posledně s nějakém prohlížeči libovolném si otevřete Wikipedii a nechám to na vás, jestli chcete si nechat zobrazit váš konkrétní kraj, protože vidím, že jste z různých krajů, nebo já vás neznám konkrétně, ale některé z vás ano, takže jste z různých krajů,
Já budu samozřejmě asi ukazovat Plzeňský kraj, ale jestli chcete se mnou si klikat Plzeňský kraj, případně jestli chcete svůj kraj, a můžou tam být drobné niance, jo, takže doporučuji, pojďte se mnou a pak si klidně vyzkoušejte váš kraj a uvidíme. Takže do Wikipedie napíšu Plzeňský kraj. A většina krajů na Wikipedii má tady sekci takzvané administrativní členění. Vidíte, jsou tady nějaké údaje, je to napsáno k 1.1.2020, takže relativně aktualizované ty data, takže proč to nevyužít? Samozřejmě mohli bychom se napojit na Český statistický úřad, stahovat excelovské soubory, ale já bych dneska vám právě chtěl ukázat ta živá data, takže nechci právě záměrně stahovat Excel, ale chci vám ukázat, jak se napojit na webové stránky, odkud tak to třeba čerpat rovnou. Takže máme toto a pusťte si mezi tím, nebo doufám, že jste si pustili Power BI desktop. Takže já ho takhle nechám, ať já mám celkem velký monitor, takže doufám, že, nebo já to zvětším, že můžete mít menší a museli byste to vidět celé. Nebudu úplně už vysvětlovat to prostředí toho Power BI, protože tomu jsme se věnovali minule, byť samozřejmě můžete tady být někdo, kdo na tom minulém semináři nebyl. Ale nicméně není to nic složitého. Takže jsme připraveni, když tak jenom napište do komentáře, jestli můžeme tedy začít, jestli jste připraveni. Ano. Tak nějaké ano se objevily. 3, tak to už. Říkám, že většina je vás tam víc, ale věřím, že to bude. Takže jdeme na to. Já pojedu skutečně pomálu, kdyby cokoliv, pište. Snažím se vyskládat si okna. Dobře? OK. Získat data. Nemusíte ani najet na to více. A jeden ze zdrojů dat je tady volba web. Takže když si kliknete na web, otevře se vám vlastně okno, kam můžete dát řádek vlastně z webu. Takže já přejdu na ten můj Edge, kde teda jsem měl to administrativní členění, ale ani prosím vás není důležité být na tom administrativním členění. Jo, nemusí tam mít ten hashtag administrativní členění v té adrese, stačí, když tam budu mít takhle ten Plzeňský kraj. Mně to stačí. Takže Ctrl C, najdu do toho základního tvaru Ctrl V. Když tak já jedu na dva monitory, pokud byste měli nějaký dotaz, nestíhali jste, klidně mi pište rovnou do komentářů. Já jsem schopen to asi sledovat průběžně i na tom monitoru vedle. Takže tuto adresu skopíruju. Kdyby náhodou nikdo neměl, já ji pro jistotu dám ještě tady do... Máme stejnou. Takže počkáme. Tak a měla by se nám objevit takováto tabulka, kde máme, nebo takováto obrazovka, kde máme sekci tabulky, pak jsou tam nějaké navržené tabulky, ty možná neuvidíte, protože já tam mám zapnuté nějaké funkce preview, ale důležité jsou ty tabulky nahoře, ty HTML. Když se na ně takhle koukneme, když kliknu na tabulku 1, vidím tam nějaký základní přehled, který v té Wikipedii se nabízel, jo, název kraje, rotunda, jo, území a tak dále. Co mě ale bude zajímat konkrétně, je ta druhá tabulka, a to ty okresy.
Takže tuto tabulku zaškrtnu a dám, můžeme dát načíst, ale já dám napřed transformovat, protože je třeba tam udělat nějaké úpravy a ukážeme si, jaké. Měl by se vám otevřít modul Power Query, který se jmenuje. Já se pokusím ho dostat na druhou obrazovku. On se mi otevřel. Tak to je první. Tak. Měl by se vám otevřít tento modul, který se jmenuje Power Query. A teď je třeba důležitá součinnost, skutečně, aby vy, co děláte se mnou, klikáte, abyste mi řekli, jestli jste úplně ve stejném stavu jako já. To znamená, mám tady nahoře napsáno počet obyvatel, tady mám napsáno 1, 2, 3 a pod tím už rovnou čísla a tady názvy okresů. Nebo jestli tam máte napsáno ABC 1, 2, 3 a ten počet obyvatel je v řádek níž. Tak tady bych potřeboval součinnost, abych viděl, jakým způsobem vám to mám vysvětlit, jestli to máte ve stejné stádiu nebo ne. Tak jestli můžete zase do zpráv napsat, vidíme to úplně stejně, anebo to mám drobet jinak. Zuzka to má jinak. Stejně. A Zuzko, děláš v podstatě stejný kraj, nebo děláš váš kraj? Ondra taky to tam má takhle. Tak. Jo, vy si děláte jiné kraje, tak tím to možná bude, ale mám anglickou verzi. No, tak je to možné kombinace obojího. Že to tam takhle bude. Jo. Já vám to ukážu. Takže jenom abyste věděli, vlastně v tom Power BI po této pravé straně, v tom Power BI Query, když se kouknete nahoře v tom Query editoru, je napsaný takzvaný použitý postup. Já si to schválně nasimuluju tak, aby jsem to měl stejně jako vy v těch jiných krajích, co jste třeba zkoušeli. A vidíte tedy, že nějakým způsobem se mi dostal název okres do toho prvního řádku, tady počet obyvatel a tak dále. Změnilo se mi to tady na ABC, vy možná máte ABC 1, 2, 3, tam napsáno, to už asi úplně jinak nezměním. A co teď s tím udělat? Je tady perfektní funkce, která se jmenuje, a pokud ty záhlaví z toho sloupce jsou tady, ten první řádek, jmenuje se použít první řádek jako záhlaví. Použít první řádek jako záhlaví. Na to jednou klikněte. Vy, co to máte špatně. A automaticky se vám posune ten první řádek do toho záhlaví a to Power BI si přečetl datové. Musím přečítat ze skupiny na panelu. Jo, skupina je tam transformace, transformation, jako tam mám. Ona už je transformace. A tady to anglický, jo, já tady jako to anglický nemám, bohužel, to Power BI, jako jo. Tak. Když na to kliknete, skočí vám to o ten řádek výše. A on, já to mám ale na obrovském monitoru asi 720c a větší už to asi udělat neumím, mám to prostě udělaný přes celou obrazovku. Takže jde o to, že ono to. Jo, dobře. Jde teď o to, že on přetypoval ty datové typy. Předtím tam byl takový smíšený datový typ, nebo textový ABC. A teď nám to samo udělalo rovnou 1, 2, 3. Takže předělalo datový typ. Kdyby náhodou to nikomu nepředělalo, tak tady nahoře, prosím vás, máme 1, 2, 3. Když na to kliknete, tak se vám zobrazí datové typy, které tam vlastně mohou být.
a můžete tam vlastně vybrat, jo, třeba by se mohl zvolit, že to bude desetinné číslo, procenta a tak dále. Jo, takže jenom abyste viděli, takhle jednoduše se změní datové typy. Jo, mohl bych z toho zpátky udělat text, kdybych s tím chtěl dělat něco, nějaké úpravy. Jo, takže takto jednoduše přetypujete datový typ. Začíná mi tady bouřka, tedy, tak já uvidím, snad nebude žádný výpadek. Co by bylo vhodné ještě, můžeme dát přejmenovat ten sloupec. Počet obyvatel k prvnímu první, je tam nějaká 13 zatím. Když do toho dvakrát kliknete, double click, do toho záhlaví, tam můžete vlastně editovat název toho sloupce. Změníme to jen na počet obyvatel. Chceme u té rozlohy. A zavedení počet obcí tam nic takového nemá. Takže změnili jsme název sloupce. A teď si ukážeme ten sloupec okres. Tam je problém datový v tom, že tam máme názvy okresů a zároveň ještě zkratku okresů. Jo, takže koukneme se na to, jakým způsobem to předělat, aby jsme to tam vyseparovali. Má někdo nějaký nápad, jak na to? Co byste navrhli, kdyby to byl Excel a byl by to sloupeče v Excelu? Jakou funkci byste použili v Excelu? Když tak zase napište do chatu, co byste využili na to, když mám okres domažlice a v závorce domažlice? Ono, šli by použít textové funkce tyto, ale z hlediska vlastností text do sloupců, ano, technická podpora se přidala, takže je to dobré. Ano, takže v Excelu bychom použili text do sloupců. A i tuto vlastnost tady máme, takže když si dáte pravé tlačítko na záhlaví, prosím vás, pravé tlačítko na záhlaví, pojedu pomalu, máte tady rozdělit sloupec, a já nejraději používám tu nejstarší volbu, která tam je ten oddělovač. Ale máte tady samozřejmě počet znaků, podle pozic, velké, malé, číslice, nečíslice a tak dále. Tak to jenom, abyste věděli. Já nejraději používám ten oddělovač. Tak. A teď skutečně tady platí jiný kraj, jiný mrav. Jo? Pokud by někdo dělal jižní Čechy například, tak okres Jindřichův Hradec nemůžeme dělat oddělovače mezerou. Takže to je třeba si uvědomit, odkud pocházíte. Mně to navrhuje ale mezeru. Jo, vidíte, že u nás Plzeň pomlčka jich je dohromady psané, bez mezery, takže u mě by to fungovalo. Co byste teda poradili tomu, kdo používá, nebo kdo má teda Jindřichův Hradec okres? Jaký byste mu poradili oddělovač? Nebo jak to vyřešit? Ano, výborně. Jo, takže také závorka, tím jsem také používal. To jsem také používal. Ale hlejte, co je tady pěkného, a vidíte to tady nad tím, že můžete dát, že to je krajní pravý oddělovač, ta mezera. Ano, už to tam píšu, už tam píšete teda, výborně. A první krajní zprava mezera. A je to vlastně za tou závorku ta první mezera. Jo? Takže vidíte, a to je na tom ITSK, máme minimálně tady dvě řešení. Jo? U té závorky jste to mysleli dobře, ale my o ní přijdeme. Tak když pak bychom chtěli tu druhou vyčistit, tak musíme ještě odstranit tu druhou. Jo? Ale je to jenom takové mluvnické cvičení. Takže já dám pravý oddělovač, mezera a dám OK.
A objevily se mi tady dva sloupce, jeden se nazvu okres, městečky, a druhý se nazvu třeba zkratka. Tak, udělal mi to obojí ABC, takže máme, že to je textový formát. Takže jsme na tom všichni stejně momentálně. Ano, ano, OK, super, takže výborně. Takže nezbývá nám teď nic jiného, než dá tady zavřít a použít. Takže pokud se vám zadařilo, samozřejmě žádná vizualizace se neobjevila, ale tady v sekci pole vpravo se nám objevily jednotlivé vlastně sloupce, které máme v té naší tabulce. U toho, kde je suma, jsme si říkali už minule, znamená to, že to jsou číselné hodnoty. Toho, kde tam není nic, tak jsou většinou textové. Tak. A chtěli bychom udělat například tu mapu, tu fillet mapu nebo ten kartogram, jo, kde si vyznačíme teda jednotlivé okresy. Takže pojďme na to, klikneme si tady v té vizualizaci na mapu typu kartogram. Tak. Jestli posláte z vás někdo gisák, tak se omlouvám, já jím nejsem, takže občas vím, že definice kartogramu jako takového z hlediska gisových systémů je daná, že je vyjádřená relativním počtem, například počtu obyvatel k nějaké ploše přepočtené a tak dále. My tady ty data nemáme, přesto budu používat posláte s dovolením pojem kartogram, prostě se ta vizualizace takto jmenuje, takže jenom pozorně předem, že z hlediska geografických informačních systémů a různého pojmosloví. Nerad bych se někoho dotknul, pokud je někdo zeměpisář a, nebo nějaký kartograf a podobného zaměření. Já nejsem. Jo, já jsem ekonom, informatik. Přesto budeme chtít udělat mapu Plzeňského kraje. Nic jednoduššího, než máme mapu, vezmeme okres a metodou táhni a pust pojedu do umístění. Tak. Pravděpodobně se nic nestane, po chvilince se nám načte mapa. Tak. A vidíte, že mi to něco našlo na té mapě. Co byste řekli, co to je tady ty stejnobarevně, ale různé takovéhle uskupení. Co byste řekli, co mi to vlastně jako ta mapa našla? Je to taková kombinace dvojích dat vlastně. Jestli někdo píše, nepíše. Nebo co to našlo i vám samozřejmě. Jo. Já když to tady ještě takhle dám tu moji ty filtry stranou, by to bylo vůbec ještě větší. Jo, tak to vlastně našlo, když se na to kouknete. Tady ty Domažlice, Klatovy, tam podle toho byste to poznali. Vlastně katastrální území, dejme tomu, jenom Klat, tady konkrétně Tachova, Domažlic, Klatov, vidíte, že dokonce Klatovy mají takhle oddělené od sebe ty katastry. Jo? To plochu ne okresu, ale města Klatovy, tady města Domažlice. Ale tady, díky tomu, že máme Plzeň město, Plzeňich, tak to je zase Plzeňich. Tady to skutečně vzal okres, protože se takhle jmenuje. Takže vidíte, že ono nám to udělalo, jo, něco jako okresy a některé okresní města. Správně ta kombinace je tam napsaná. Ale my bychom chtěli teda mu říci, ne, jsou to teda okresy. Jo.
Jak mu to tedy říci? Takže existují tady takzvané kategorie dat. Jo? Nejsou to datové typy, ale kategorie dat. A jak na ně? Je důležité tady vpravo najet na ten okres a udělat, aby byl takhle šedivý. Jako jednou na něj kliknout, aby byl takhle šedivý. Neznamená to, že je tady vybraný. Jo? To teď je, že jenom kvůli tomu, že tam máme tu mapu. Ale musí být takhle šedivý. Pokud je takhle šedivý, tady nahoře se nám změnilo to menu a jsou tady nějaké, objevila se tady vysvícená nástroje sloupců. A tady, když se koukneme, tak je tady takzvaná kategorie dat. Jo. Tak koukám, že to teď tady změnili. Já doufám, že to bude. Teď zkusím tady to země. Počkejte chvilinku. Tak. Takže změňte prosím vás zobrazení na zobrazení kategorie dat jenom země. Jo? Nedávejte tam to země region nebo něco takového, dejte jenom země. A měli byste vidět, pokud děláte Plzeňský kraj, měli byste vidět vlastně plochu celého kraje. Objevilo se teda všem takhle vyznačený kraj? Tak, ano. Co kolega Ondra, že máte okresy různou barvou, to je teď můj další krok, který jsem chtěl udělat. Znamená to jednoduše, pokud chcete vyznačit každý okres jinou barvou, že vezmete tento okres a dáte ho do legendy. A pěkně se vám ty okresy probarví. Já to takhle schválně zvětším na půlku té obrazovky. Jo, takže přetáhnout název okresu do legendy. Je to jako v Excelu, když děláte graf. Když dáte něco do legendy, že probarví se to, máte tam tu neznámou. Když najedete teď vlastně na ty jednotlivé okresy, tak se vám označí tam jenom okres s tím názvem toho okresu. Takže už byste třeba mohli, dejme tomu pro zeměpis nebo občanskou nauku nějakou, udělat slepou mapu toho kraje s tím, že teď nějak vypnout tady nahoře ty názvy těch okresů. Na nastavení těch map a co lze na nich zobrazovat, slouží tady ta možnost formát. Takže když kliknete na formát, a hned první volba je tady legenda. Takže když ji vypnu, tak budu mít už jenom slepou mapu. Bez toho popisu těch jednotlivých okresů například. Takže takhle jednoduše. Kdybyste chtěli, ale zatím nedoporučuji, kdybyste chtěli ale měnit ty jednotlivé okresy, jejich barvy, tak můžete v barvě dat si tady vybrat barvu jednotlivých okresů, kdybyste z nějakého důvodu chtěli prostě ty okresy vybarvovat jinak. Jo? Ale pokud to necháte na tom standardním zobrazení, tak a použijete pak data stejná v jiném typu vizualizace, který si ukážeme, tak ty barvy zůstanou stejné na jednotlivé okresy, takže doporučuji zatím neměnit. Co tady máme ještě a
co je vhodné, je tady automatické měřítko. To, když si vypnete, tak vám to nebude zoomovat na tom, když pak na to budete klikat. Že vám budou zůstávat jednotlivé okresy tak, jak si nastavíte. Já jsem pak třeba potočil dobet kolečkem, abych to měl takhle větší. Pokud si to zapnete, automatické měřítko, ona se na ta mapa bude... Ne, to bych to pak musel ještě udělat jinak. Oddalovat a přibližovat podle toho, kde v té mapě stojíte. Když bych pak filtroval. Kdybych to si pak ještě ukážeme filtr vedle. Tlačítko přiblížení znamená, občas používám, když dělám třeba mapy a vím, že se to bude používat na tabletech, tak když tam někde zoomovat těma prstama, tak když tam dáte tlačítko nebo na mobilu, tlačítka přiblížení, tak když čuknete, on se to přiblíží oddálí. Co tady ještě je hezkého, jsou ty styly mapy, že jste schopní, já občas dělám rád takové noční mapy, takové vizualizace takové ve tmě, kde jsou ty data více zvýrazněná, tak máte tady třeba ten tmavý motiv. No, případně světlý motiv a podobně. Tak, pojďme dál, protože koukám, že ten čas plyne dále, ať stihneme pak když tak nějakou diskuzi. Takže co tady máme, další typ mapy je ta mapa. No, takže vyzkoušíme si ten typ mapy. Pozor na to, nestojíte tady na té vizualizaci, musíte být někde mimo. A klikneme tady na tu mapu s tím kolečkem. Já ji dobe tady takhle zmenším, dám ji jenom na čtvrtinu. Tak. A funguje to úplně stejně. Dám okresy do umístění. A zároveň do legendy. Když se kouknete na ty naše mapy tady, co jsme měli předtím, a teď na tu mapu, co jsme udělali s tou tečkou, tak nám právě zachovalo to zobrazení stejnou barvu. A když ty tečky jsou hodně malé, tak to uděláme jako předtím. Ostatní vlastnosti máme, můžeme mít v tom formátu, případně samozřejmě my tu velikost už můžeme, dejme tomu, jakoby podmíněně formátovat. Tak si dejme třeba počet obyvatel, že bude znamenat velikost té tečky. Takže natáhnu počet obyvatel do velikosti. A vidíte, že ty tečky se mi teďkon zvětšily podle toho, kde je kolik obyvatel. Přesto to úplně tak zjevné není, tak v tom válečku, nahoře jsou vlastně stejné vlastnosti, máme sekci bublina, kde mohu vlastně pomocí posuvničku, jo, dávat, jak si velké je to zobrazení těch jednotlivých bublin. Takže to dobíček takhle zvětším. Tak. Ještě bychom mohli udělat, abych vám ukázal to podmíněné formátování na té mapě. Jo, to podmíněné formátování. Takže já si vezmu tady tu mapu, kterou jsme dělali předtím, označím Ctrl-C, Ctrl-V. A se mi udělá druhá, přetáhnu ji tady doprava a zmenším ji na ten menší formát dolů. Aby se mi sem vešla. Tak. A chtěl bych tady použít podmíněný formát. Tam platí jednoduché pravidlo, když používáte podmíněný formát, nesmíte mít vyznačenou tu legendu. Protože ta legenda mi vlastně obarvuje každý ten okres nějakou jinou barvou. Takže musíte vypnout ten okres, aby to bylo jednou barvou. Já se takovým přiblížím kolečkem jsem zaroloval, aby to bylo větší. Takže jedna podmínka. Takže vypnul jsem legendu. Mám celý kraj modrý. A teď prosím vás, skutečně dávejte pozor,
jo, koukněte, na co budu klikat, než budete klikat u sebe. Dávám váleček. To je ještě dobrý. Barva dát. Prosím vás, teďkon, jak já tomu říkám, to je ze zlatýho bludišťáka. Koukněte se, tady se mi na chvíli objeví tři tečky. Když najedete mimo, nejsou. Když najedete, jsou. Jo, nejsou, jsou. Tady drobet musím inženýry z Microsoftu hanit, že tuto teda nevím, co tam dělali, když ty tři tečky takhle programovali. Ale když se objeví tři tečky, můžete na ně kliknout a objeví se vám podmíněné formátování. A mně se strašně líbí, jak lze podmíněně formátovat Power BI. V Excelu občas tím bojuju, jako tam jeden sloupec není problém, ale když pak dělám více sloupců na základě nějaké podmínky, drobec se s tím vždycky bojuju tedy. Jo. Tady se mi to líbí. Takže zaprvé můžete i skrze více tabulek formátovat podmíně. Jo, jedna, druhá, pokud jsou provázané nějakou relací. Ale já tady chci obarvy mě, okresy, jo, na základě čeho, na základě, ať to máme stejně, jako jsou velikosti těch teček, na základě počtu obyvatel. Klidně udělej součet, protože je tam jenom jedno číslo, takže nezáleží na tom. Nejnižší hodnota bude světle modrá, nejvyšší tmavě modrá. Jo, mohli bychom tady dát ještě nějaký rozbíhající se třetí pod barvičku mezi tím. Nechám takhle. A dám OK. A vidíte, že se mi vlastně podmíněně zformátoval ten kartogram. Jo, byť to teda v tomto případě není kartogram, protože to není to relativní, ale absolutní zobrazení dat. Ale podmíněně se mi zformátoval na základě těch skutečností. Když si vezmu ještě tady tu mapu vlevo, aby jsme dobře mohli s tím spolupracovat, tak samozřejmě všechno funguje tak, že když říkali jsme si minule ty provázanost těch jednotlivých okresů, jo, kliknu si na Tachov, tady vidíte, že mi to zazumovalo na Tachov, tady mi to přiblížilo ten okres Tachov. Jo, oddálím, zase se mi ty mapy jsou na sobě závislé, ta provázanost tam prostě je. Když držím CTRL, mohu vybírat více těch okresů. Mi to nějak kouslo. Jo. Jo, takže mám takhle dva okresy. Jedna tečka, druhá tečka, rovnou mi to tady třeba podle té velikosti Plzeňích versus Tachov, tak už je tady ta velikost. Vidíte, že i ta tmavší část Plzeňihu versus Tachov, takže z hlediska porovnání to prostě funguje. Teď jsem si schválně nechal nějaké místo na to, aby jsme tam vložili ještě nějakou tabulku, ať ty údaje můžeme, dejme tomu, buď to filtrovat, anebo dejme tomu i nějakým způsobem zkontrolovat. Takže tabulka, i minule jsme si ukazovali, je v této části, takže kliknu tabulka. A zde je jednoduché, jaké údaje tam chci zobrazit. Takže přitáhnu, chci tam název okresu určitě v tabulce, momentálně bych tam chtěl počet obyvatel. Můžeme samozřejmě tam dát klidně všechny údaje, ať tam máme, když už jsme se takhle přesně s nima tady lopotili. Tak. A díky tomu, že to je všechno provázané, vyberu tady Rokycany. Automaticky samozřejmě všechny mapy se mi přiblíží na Rokycany a vyberu mi Rokycany. No, zase když jsem CTRL vybral další, jo, tak mi přidal Plzeňích, vybral mi Plzeňích, zase provázané všechny ty údaje. Takže tabulka se mi sem vejde, já ji takhle dobře zmenším. Mám tam rovnou součet, který vlastně jsem ani v té Wikipedii neměl, takže vím, kolik je celkový počet obyvatel, jaká je celková rozloha, kolik tady máme celkem obcí. Zase tady v tom kulatém válečku
když bych najel na hodnoty, můžu změnit třeba velikost písma, abych tu tabulku měl ještě trochu větší. Tak. No a už se nablíží čas diskuze, takže poslední, co jsme přidávali minule, to nebylo, to jsem tam nechtěl přidat. To je nějaké Q&A, to nechceme. Ale chtěl jsem v menu vložit obrázek. Myslím, že v obrázcích jsem měl projekci po. Takže tímto způsobem mohu dát takto projekt SIPO, a kdybychom chtěli jenom, já už, ať tam máme nějaký plný, nějakou z hlediska třeba zase počtu obcí, tak tam dám jenom takhle, ať tam máme nějaký koláčové zobrazení. Legendu mohu vypnout, protože jsou všude u všech okresů stejný, takže máme takto vytvořenou nějakou základní vizualizaci o plzeňském kraji. Kdo by to člověk řekl před hodinou, před čtvrtě hodinou. Jo, a takhle můžete si samozřejmě připravovat nějaké podklady pro vaši výuku na jakýkoliv předmět, že jo, to není jenom o IT. Takže je pro vás čas na otázky a odpovědi, jestli máte něco, co byste se chtěli zeptat, nebo někde jste se zasekli. Já samozřejmě tu vizualizaci uložím, jsem schopen vám ji pak i samozřejmě nazdílet, to znamená poslat tedy přes SIPO, tam máte registrované adresy, tak vám když tak tu vizualizaci, že si můžete pustit, a uvidíte ty data, odkud jsme čerpali, díky tomu, že to je vlastně z webu, takže tam nebude třeba žádné nastavení, že by to šlo nějaké C, odkud jsme něco čerpali. Takže čekám na vaše otázky, jestli máte nějaký dotaz na něco. No, že Bing nepatří, mapy Hír, že byly prodaný za velké peníze jistým společnostem automobilovým, což samozřejmě je i tady ten podklad, jo, byť je tady napsáno Bing. Jako samozřejmě Google mapy tam jako klasické nedostanete, ale existuje doplněk, který se jmenuje Mapbox, takže pokud děláte s Mapboxem, tak Mapboxové mapy sem jdou importovat, kde jsou tedy OpenStreetMap, jo, takže tam je ten projekt OpenStreetMap Mapboxu. Jo, takže Mapboxové mapy sem dostanete, případně ty ArcGIS mapy, ale říkám, ty nejdou publikovat ven pro všechny. U toho koláčového grafu, když se teda vrátím, aby to bylo vidět, tak do koláčového grafu, nebo do toho prstencového, jsem dal do legendy okres a do hodnot počet obcí. Tak Silvě, děkuji. Já si myslím, že skutečně za jak krátkou dobu jste se studenty a žáky schopni vytvořit mapové podklady o čemkoliv. Takže to je prostě úžasný. Jo? Jako to je druhý stupeň základky úplně v pohodě, nižší Gimpl, vyšší Gimpl, že když tam pak na to navážete Český statistický úřad. Jo. Tak, otázka vypublikování. Tak máme ještě čas, takže si to ukážeme. Tady už je teda upozorňuji, třeba mít Office 365 předplatné, to zdarma. To zdarma, co máte ve školách. Prostě Office 365 ve škole. Takže první zásada vůbec je uložit ten váš, tu vaši vizualizaci. Tak já napíšu SIPO 2. Takže uložit.
Další věc je, že po vás to bude chtít, a chtěl toto parobí i po prvním přihlášení, se přihlásit do Office 365. Takže musíte mít aktivovaný Office 365 Power BI. Je to zdarma, když se najedete na stránky Power BI. Já už to mám, takže já vám ukážu jenom tu rychlou variantu, protože toho času už skutečně moc není. Dám publikovat a objeví se vám tady, vlastně to jsou týmy v Teamsech, které máme v Office 365, a pak tady mám nějaké části, kterým se říká můj pracovní prostor. To je můj jako král Reitera v tom Power BI. Já to dám do té sekce můj pracovní prostor. Dají se tam pak ještě dělat jiné skupiny, ale to nedělá zbytečně složité. Takže vybral jsem si můj Power BI, můj pracovní prostor. A v tomto okamžiku se mi to vlastně nahrává do powerbi.com, do stránek. Když dám otevřít tady, automaticky mi to přejde na stránky Power BI, bude to chtít přihlášení. Po přihlášení se mi vlastně zobrazí to, co my jsme vytvořili už v online prostředí. Takže už opouštím ten desktop, jo, ten produkt desktop, ale jsem v Power BI Services, se tomu říká odborně, Power BI Services. Rozhodně to neexportovat jako obrázek, kde to? Kde to z toho udělat PDF, kde z toho udělat obrázek, kde z toho udělat PowerPoint. Ale ztrácíte tu interaktivitu. Jo? Takže takhle jsem v Power BI Services. Abyste mohli sdílet v rámci Power BI Services, museli byste mít koupenou verzi Pro, to znamená tady přes to sdílení, byste museli mít koupenou verzi Profesionál, znamenalo by to na každého uživatele ve škole, ve školství $1 měsíčně. My to nepotřebujeme, protože my tady využijeme ty tři tečky, kde je možnost vložit a poslední volba, já to teď chvilku nechám, tři tečky vložit a poslední volba, publikovat na web, veřejné v závorce. Jo? Ono vám to začne křičet, jste si vědomi, že to dáváte na web a chcete využít skutečně publikovat na web, dám ano, publikovat. Automaticky se mi tady vygenerují dva odkazy, kde jeden z nich je klasický HTML odkaz nebo URL adresa a druhý je i frame pro vložení do nějakých webových stránek. No, když se kouknete, jenom připomínám z minula, stránky data.malé školy info, vlastně tímto způsobem já mám udělané už pak jenom odkazy na ty jednotlivé vizualizace, jo, kdy vlastně máte také takové ty motivační vizualizace pro vás. Takže já jsem si dal CTRL-C, tady si dám CTRL-V, tu druhou adresu, a mám vypublikované naven pro všechny, a jako důkaz vám to dám sem do chatu. Takže to takto dlouhý odkaz vezme. A když si na ten odkaz, jestli můžete na něj kliknout, nebo si ho skopírujete a dáte se do vašeho prohlížeče, tak uvidíte vlastně moji práci, kterou jsem dneska s vámi tady vytvořil. Takže to je publikování do Power BI Services. Jo, takhle je to přístupné pak pro všechny na celém světě. Takže takhle jednoduše lze tedy udělat nějakou vizualizaci. Rozchodit Power BI, když se najdeš na ty stránky powerbi.com, a protože Power BI standardně to zdarma je aktivované, si myslím, a napíšeš tam svoji přihlašovací údaje vaší školy, tak by se ti to mělo rovnou samo aktivovat. Jo, takže tam by to mělo být v pořádku. Takže nějaké další dotazy? Nebo aspoň nějaká zpětná vazba, líbilo, nelíbilo, použijete to a podobné vtíravé otázky.
No, jsem rád, že se to tedy líbilo. Zuzka už zažila moje školení DVPP, takže samozřejmě, kdybyste chtěli, tak jsme schopni zajistit i DVPP školení pro celé sborovny nebo školy v tomto směru. No. Takže pokud se líbilo, děkuji za pozornost. Za 4 minuty končíme, pokud nemáte žádné otázky. Z hlediska návodů, takhle, z hlediska Vladislava, já dělám teda skutečně spíš v tom Power BI-ku, protože jsem zjistil, že mi vyhovuje více než Excel. Excel jsem dělal předtím, teď hodně tedy se zabývám jenom tím vlastně Power BI. Uvidíme, jak se domluvíme tady se SIPem. Jo. Ano, data z Českého statistického úřadu většinou, tam udělám nějakou prvotní ošetření těch dat v Excelu klasickém, ale tady, že Power BI je, že Power BI nebo to Power Query dokonce i v Excelu, jo, takže samozřejmě ty úpravy jdou dělat v Excelu, ale mně tam chybí dneska ty vizualizace, to grafické zobrazení, které má tu přidanou hodnotu pro mě, než jenom ta čísla. Jo, takže proto radši používám dneska Power BI. Návody na Power BI z hlediska jako školství moc nejsou, ale existuje stránka Microsoft Learn. Já vám dám odkaz. Microsoft Learn. Kde je přímo sekce i Power BI. Není, říkám to zaměřené, není to zaměřené na školství, ale máte tam to tam spíše jakoby, dejme tomu, ekonomické analýzy a jak s tím Power BI kam začít. Jsou tam taky nějaká krátká videa. Jo, ty videa jsou tam v angličtině, ale to asi úplně nevadí. U toho statistického úřadu, pokud děláte analýzu voleb, tak ty jsou online, takže tam to děláme přes XML soubor. A to je velice hezké, když naživo se studenty nebo se žáky děláme analýzy, jenom že uděláte refresh a změní se vám celá mapa. Jinak klasicky demografické údaje jsou v CSVčku nebo XMLku, takže tam to ta, v klasickém XLS formátu Excelovském, takže tam stahujeme Excel a vlastně to děláme jakoby jednorázově takovou nějakou statistiku. Mám raději dneska, už se přiznám, ty živá data, to znamená jako třeba tady jsme si udělali rovnou na tu Wikipedii, pěkně se dá třeba udělat analýza na Českou národní banku vývoj nějakého měnového kurzu. Protože ona každý den dává nový kurz a když to uděláte šikovně, tak stačí jenom refresh a máte druhý den vlastně nová data z České národní banky. Takže děkuji ještě jednou za pozornost. Věřím, že vás to posunulo. A říkám, pokud se domluvíme s projektem SIPO a bude zájem o další pokračování nějaké, tak určitě si myslím, že nějaký obsah bychom vymysleli. Tak jo, mějte se hezky a pěkný večer a naschledanou.